Požár nízké budovy Kralovice, Hradecko, patrový rodinný dům hoří saze v komíně, přístup z kůdy. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 za 24 zahody. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 za 24 minut. Požár nízké budovy Kralovice, Hradecko, patový rodinný dům hoří saze v komíně, přístup z kůdy. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 za 24. Doprava? Tady doprava a hned jako doleva po hrázi. Doprava po hrázi a furt doleva. Furt dokola a po pravé straně je to asi druhý barák. Potká je, nebudu to nějak vidět. A tady pojedeš doleva, jo? Jo. A je to... Já bych řekl tam nějaký třetí... Tam nikdo jde, hele. Tady je to vpravo, tady vpravo, no. Tady vpravo, no. Ne, tam chutí, já tím tady rozhodně dobře, že tam je čokl. Co je tu? Thank you.
dát? Já můžu to chtěl vzít ještě lano. Co? Radši lano. Mě náhodou. Můžu vylez ven. Co? Máme ten psek? Šli pro něj. Co? Šli pro něj.